Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Komedii o trampotách jednoho laskavého dobráka. Psychologické drama ze života vysokoškolské mládeže. A nebo komedii o nelehkém hledání ideální manželky. U pěti veverek, každý týždeň 7 dní, a nebo Žena pro tři muže. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.